Za lidi mluvené Tonky Zák, já zvítám u krásu vína, u krásu odu. A dneska tu máme pátý díl z mojí nové série, je to i ten kafe simulátor. Dneska já se pokračování, takže dneska budu nakupovat to nejdáší zboží v kavárně, takže pokračujeme s nakupováním nejdášího zboží. Dáme si klose, nacházíme se v mojí kavárně, Tonky's Cafe. A neprve uklidíme a potom uvidíme, co bude dále, psátelé, takže nemusím kostě, prosím. Tahle židle je prostě nějak zabugována, vždycky to upravím a najednou je tady ta židle, what the fuck. Takže neprve to uklidíme na 100%, takže krátký, se můžeme timelapse. Je to hotový, diváci, je to hotový, máme uklizeno, baby, jsou tu naše automaty, nejdražší Xbox a nejdražší samozřejmě ty počítače. To je bezďák reálně, možná to je policajt, že by? OK, tam je bezďák někde vzadu, tak diváci, omlouvám se, krátký, si musím zakašlat, omlouvám se, nějaké nejdřív, přátelé. Jsem zpět, diváci, dneska budu nakupovat další nejdražší zboží, neprve prodáme tohle nejdražší zboží. A potom, jak ty peníze mi přijdou, koupíme nejdražší zboží kavárně, dáme si Silly Gun nebo tohle za blbopsátelé. Máme Silly Gun, máme tu nějaké plakáty a jdem prostě prodávat to nejlepší zboží. Mám malo peněz a chci koupit nejdražší zboží, tak proto musím to i tohle udělat, psátelé, takže to prodáme. Automaty prodáme, jasně, to prodáme, tu nějaké peníze z toho, yes baby, prodáme všechny automaty, všechny židle a všechny setupy. Opravdu si dáme dvojitelné, psátelé. Jsem já se zpět, je toto, vy máme tady všechno prodány, všechno nejlepší zboží je prodány, tak dáme to sem, psátelé. Jde se podívat na aukci, to je pan zlodějíček, reálně pan zloděj, který by ukradl spoustu věcí, automaty. A to problém, přátelé, to je pan Pedro, můj kuchař, a tam je prostě bodyguard. Zapneme si počítač, přátelé, a dáme si krátký cich, moment later. A few moments later. Dívám se mě tady v aukci, mám tu spoustu věcí, které jsem prodal v aukci, baby, prosím. Pane bože, je to skoro prodaný, diváci, jde s vámi, mám tu spoustu věcí, které se prodávají, a fokud já si počkám, ale si koupíme nějaký stůl, cože? Když si vážně, cože ta hra se mi vypla, cože reálně, to dá oznova, what the fuck is that, co se stalo reálně, jsem to chtěl prodat. Ok, já si ta hra se vypla, nějakou důvodu, dáme si sončínu, přátelé, ok, stále se oči, přátelé, čekám si, že to prodáme, ne prostě, ta hra si dělá co chce, pane bože, máme tu procent, ano, dělá si stále čekáme, takže dáme si moment later a uvidíme se mojí kavárně Tonky's Cafe, přátelé. A few moments later. Pane bože, já musím uklidit reálně, zase to uklidíme, diváci, no stres, pora to uklidíme jako vždycky. Pane bože, jsem zpět, máme tu poslední bordel, to musím uklidit. Pane bože, nějaké cigarety, cože reálně, měl jsem spoustu setupů, jsem to prodal. A nemám z toho peníze, co se stalo reálně, měl jsem spoustu peněz, respektive měl jsem spoustu setupů, jsem to prodal a prostě tady se vypla a nějakou důvodu prostě ty prachy mi nepřišly na účet. Pane bože, já chci ty prachy, ale ani to nejde, dáme dělat si tohle, jasně bezďák. Pane bože, prosím, nebo ani to bude, té aukci, prosím, pane bože, mám spoustu, měl jsem spoustu setupů, měl jsem automaty a nějakou budou se tady vypla a reálně pokud tam ty prachy nebudou, tam budou ke zklamání, přátelé, budu hodně zklamány a stále čekáme na panové, takže fokud očkáme do stres, pohoda jako vždycky, všechno znáte. Jasně, tu není, jasně, pane bože, měl jsem spoustu setupů, pane bože, jasně, tu není, jasně, pane bože, přišel jsem o 10 000 dolarů, dáme si zamázor, diváci, musím zamázor, dáme si nějaký stůl, na panové, dáme si stůl. Neprve si koupíme stůl, jo. Stůl bude zákra, dneska nakupujeme nejdražší zboží ve hře. Dáme si stůl, přátelé, dáme si telestůl za nějaký 1700. Je, diváci, je to telestůl za 1490 dolarů. Dáme si buji, dáme si exit a neprve musíme otevřít kavárnu, protože já chci mít nějaké peníze. Já jsem to prodal to zboží, ale mám z toho peníze, to je fakt velký spatý nápad. Pane bože, stažekáme do stres, pora, krátký cich.
Mám tu ten stůl diváci, máme tu stůl, pojďte lidi, moje kavárny, pojďte lidi, nemám z toho peníze, měl jsem spoustu setupů, prodal jsem a nerad mám z toho peníze. Pojďte lidi, to je můj nový stůl, nerad mám nový stůl, jedeme, máme tu stůl a dneska diváci budou kupovat textury pro mě, máme diváci stůl, nerad měl jsem mít textury a jak budou ty textury zmizly, pane bože, máme stůl jo, máme stůl, prvé máme stůlík, dáme to sem, diváci, prosím. Máme stůl, tady funguje na 100%, kupujeme další stoly, přátelé, ano diváci, pan businessman, jestli pan generál zaplatí, pane bože, je tu hungry, dneska prostě nakupujeme zboží, ne další zboží, je tu pátý díl z mojí nové série, Internet Cafe Simulator, diváci, máme stůl, který jsem koupil a teď čekáme na ten stůl, nepřijde, pane bože, pan businessman, jasně, nějaká paní, bezďák, tam je prostě zloděj, chápu zpěvá mě, dáme si exit, ještě diváci ne, stále čekáme na nakupování toho zboží, takže já si vám ozvu, jak ty stoly budu koupit, přátelé. Diváci, je to to, vykoupil jsem si stoly, máme tady tři stoly, reálně to nějak opravíme. Ne, pane bože, to se nechtěl dělat, přátelé, dáme to, nastavíme na luváta, jasně. Je to nastavený, baby, je to nastavený, dáme sem poslední stůl a snad se tu diváci vlazí ten stůl. Jasně, tu puit, prosím. Diváci, je to to, vy máme tu čtyři stoly, je to nastavený, potom koupíme televizi, konzoli, židle a tak pro mě. Máme tu plakáty, aby se nemuseli čumit na porno, tyto úchyláci, máme tu plakáty, jeden, dva, tři plakáty, to je třetí plakát, čtvrtý plakát, tady je pátý plakát, koupil jsem spoustu plakátů za kamerou reálně, takže to nastavíme, diváci, ano, to je bezďák, pane bezďáku, jděte pryč, mám řidice, 155 dolarů, dáme si samozřejmě za Amazon a koupíme si nějaké věci a koupíme si diváci stůl, respektive ne stůl, koupíme si židli, dáme si diváci židli, prosím, nastavíme, neprve si koupíme asi židli diváci, jo, židle. Jasně, to je pan zlodějíček, pane zlodějíčku, jak ten můj židli, na pokoji, běžte pryč, pane zloději, je tu game, chat, židle, psát, mám židli konečně. Máme diváci židli, jo, teda se použije na 100%, to nastavíme, takže nebudete se ničemu, jako vždycky. Tomorrow. Konečně to máme nastavené, je tu židle, máme tady prostě koutek, kde budou prostě ty Xboxy, tohle části budou automaty, a tohle části jsou prostě počítače, a tohle části budou naše notebooky, máme tady prostě plakáty, tyhle plakáty potom dáme pryč, tyhle plakáty dáme se diváci bezďák. Bezďák, tady prý bezďáku, mám plakáty, které bych chtěl dát tady, prostě do mé kavárny, mám plakáty, čau ty lidi, do mé kavárny, čau ty lidi, mám plakáty, yes, mám plakáty, nastavíme, dáme to sem ten plakát, nahoru baby, jasně, tu máte plakáty, aby se nemocil čumět na porno, to je pan zlodějíček, pane zlodějíčku, běžte pryč, já vás tu nechci vidět, je tu poster, zloděj, zloděj, zloději, zlodějíčku jeden, pojď sem, zloději, zloděj, tani pryč, zloději, zloději skurvery, pane bože, je tu zloděj, a reálně jsem zabil, měl jsem strach, že mi co ukradne, on tam šel k tomu setupu, kde je ten Xbox, ona mi chtěl ukrát stůl, nebo židli, ten hajz, skurvery, tu jsou lidi, tady kradou, pane bože, jasně, nastavíme, later, bez děku, tani do píči, bez děku, hej, bezďáku, co tu robíš, co tu děláš, bezďáku, vem to, bezďáku, pojď sem, bezďáku jeden, skurvisický hajzle jeden, pojď sem, jsem mrtvé diváci, je to to, my máme tady čtyři židle a 400 je to to, my bejme, jsem prostě diváci mocný, mrtvolej, psátelé, tu hrač, prosím, je to hrač, je to koupený, máme 1910 dolarů a jdem prostě to nějak nastavit, první joystick, druhý joystick, čau ty lidi, do mé kavárny mám tu automaty, ne další automaty, ne další setupy, mám tu to obráče, nastavíme. Nebudu dělat si ty věci, odnosíme a potom budu spát, reálně čekám stále 20 na hodin, ne ještě ne 20, ještě ne, mám času dost, 20, 50, mám 200, jsem se na dolaru, to nastavíme, jasně, joystick, white, to nastavíme, dáme to semhle. Potom když tak, samozřejmě to dáme tam k stolu, ještě nám chybí. Mám krabice diváci, je to nastavený, mám tu všechny věci a jde se vyspat, přátelé, jde se vyspat do postele. To je kloset, čau pane bodyguarde, čau ty lidi, jdu se vyspat a potom, že tam přijde moje kavárny, tu kyská kavárna, jde se vyspat, přátelé.
1 hour later. Tady jsem zpět, mojí kavárně, je to prosím uklizeno, prosím, zase bordel, cože, zase bordel, měl jsem uklizeno, včera jsem uklizel, a dneska prostě tu bordel, zase vzděláci uklidíme, dostuje spora, víte jak to je, všechno znáte. Bebe, toto vy, stane toto vy, prosím, je toto vy, to jaký bordel, bordel tu děláci není, to z části bordel, zase to je bordel. Pane bože, já to nechci ročit, zase to je bordel, to je části zase bordel. Ano, to je části bordel, ale malý bordel, takže zastavíme, je tu bordel, jasně, plechovky, nějaký mlý prášek, možná nějaká rýže, nějaké drogy, co já myslátelé, dáme si opravdu krátké, že myslátelé, to zastavíme. Diváci se zpět, musím na záchod pro mě, je tu klose, je tu uklizeno, baby, máme to uklizeno, takže máme tady prostě setupy, počítače, potom automaty, iceboxy, nějaké plakáty, joystick white, a nikoho to nezajímá, to stavíme, jasně, to je joystick. Potom ještě nám chybí koupit poslední konzole a dáme to, že by yes, baby, ještě televize, bude to hotový, pod ty lidi, kavárny, pod ty lidi. Jasně, stále čekám, diváci, stále čekám na tu baseballku, base, bal, beat, a fuku počká na panové, nechci nějaké peníze vydělám, takže bude opravdu dlouhý, cich, přátelé, cich na teď, dlouhý cich. A few moments later. Tady vás zpět, mám 5000 dolarů a nechci koupit televizi, která stojí 5000 dolarů, dáme si to diváci, dáme si za moc hodně koupit televizi, poslední část, nám chybí koupit je televize a potom konzole a panové, dáme si za Amazon, dáme si televizi, prosím, jde ta televize až na konci této mapy, je televize, notebooky, televize, prosím, televize tu. Je tu televize, která stojí se 4000 dolarů a mám 1000 dolarů v záloze. Dáme se exit a jdeme dělat si tu televizu vzít a na to tam, kde patří přátelé. Tomorrow. Diváci se zjistil, čím více si koupíte na naší setupu, tak se nevíc peněz. Pane bože, ta paní usměvává. Šaute paní o tu televizi. Diváci se toto ví 19 hodin. Dáme si klose, dáme si open sase, otevírám tyto bedy, tyto casey. Zvíská jako lepší zbraň, prosím, nechci, jsem mě barát, yes. Je to za 1500, baby, mám se 1200 na 4 coinu, dáme si klose diváci, a kupím si poslední věc, dáme si křížek diváci, dáme si zamazor, prosím, dáme si tuhle věc a ten keyboard, white, prostě konzole, prosím, jde ta konzole, až tady, kterou části konzole, to stavíme, dáme si tuhle věc, dáme si konzoli, to stíháme, tohle koupíme, diváci je to nastavený, máme toto ještě na televize a bude to všechno komplet. Máme tu setup, kde je Xbox, přátelé, CVDko se akumoval, setup, Xbox, přátelé. Jste prostě skvělý, moc to váží, děkuju moc, že mě sledujete. Jste prostě jasný, aby se u dalšího dílu, že je Kafe Simulator. A neprve, diváci, se vyspíme, aby se to neseklo náhodou, aby se to nedá uznova. Tak chci toho diváci uložit, 20 hodin a 35 sekund, dáme klose, je to nastavený diváci, to nastavený. Dnes se vyspát a pro diváci se rozločím s váma, je tu Hindran, pane bože, to je ten. Přístrojasnici jest, jdem se vyspat, baby, nebude se nenajest, jdem se najest, můj kavárny, to je moje prostě lednice, co si dáme děláci, máme tady prostě pizzu, pizza už došla, donut si dáme, jo, dáme si donut děláci, dáme si konzervu a jdem se děláci vyspat, sice jsem dneska prodal všechno zboží, co jsem byl kavárně, tak si na to prachy nedostal, to je velké zklamání, pane bože, musím vyspat, dneska diváci nakupovali zboží do mojí kavárny, jste prostě skvělý, moc to vážím a mě se udá už 6. dílu, tak zatím a čau čau.